Dobré odpoledne všem. Vítáme vás na našem třetím letošním bloku expertů. Naší dnešní přednášící je paní Lea Surovcová, kterou předpokládám nemusím příliš dlouze představovat, redaktorka z České televize, a přišla nám povědět něco o praktické práci redaktora v době dezinformací. Tak já předávám slovo. Dobrý den ještě jednou. Já bych teda na začátku se ještě víc dopředstavila asi. A moje představa je potom taková, že bych vám tady vlastně řekla něco i o té práci, kterou dělám a co to všechno obnáší. Bych asi pustila dva příspěvky, na kterých bych i demonstrovala, co všechno to obnáší, a aby vy jste měli vlastně představu, jak to všechno vzniká. A pak bych byla ráda, kdybychom debatovali a mluvili. Já často jezdím na takovéto debaty a to je to nejlepší vlastně z toho, abych neměla tady nějaký sáhodlouhý monolog a třeba by vás úplně nudil, tak bych byla ráda, kdybychom si spíš o tom něco řekli, protože pro mě jezdím sice často po školách nebo po různých organizacích dělat přednášky a debaty, protože mám pocit, že to má obrovský smysl, kor v dnešní době právě i všech těch dezinformací a všech těch zpráv. Ale přiznávám se, že publikum na vysoké škole jsem teda ještě neměla, takže za to jsem velice ráda a vděčná a právě se těším na vaše dotazy, protože jistě budou jiné než třeba na středních školách nebo říkám v různých organizacích. Tak ještě jednou, já se tedy jmenuji Lea Surovcová, v současné době pracuji jako redaktorka veřejnoprávní televize České televize na Kavčí horách, kde jsem 10 let. Ale Brno mám hrozně ráda, protože jsem tady vystudovala vysokou školu. Vystudovala jsem Masarykovu univerzitu, ale ne filozofickou fakultu, ale pedagogickou, kde jsem studovala český jazyk a vizuální tvorbu. A rok jsem tady učila, ale pak jsem teda zběhla k médiím, takže v médiích jsem od roku 2002, kde jsem začínala právě v Brně, jsem pracovala v komerční televizi, byla jsem krajský redaktor pro TV Nova, což byla výborná, obrovská škola, ale jsem ráda, že jsem začala z téhle strany, protože jsem se tam mnohé naučila. A pak v roce 2005 jsem odcházela do České televize v Brně, kde jsem byla následující roky. Tam jsem řadu dovedností zúročila, protože tím, jak jsem nestudovala třeba žurnalistiku, takže jsem se to vlastně všechno musela naučit a zavnímat za pochodu. A všechno mě učili vlastně mý kolegové a já dodnes říkám, že vlastně i u té novinařiny je důležité, aby vás to prostě bavilo, abyste tomu investovali, abyste do toho investovali svůj čas, svou energii, protože vlastně to je velmi důležité, protože ta práce jako sama o sobě je velmi náročná, jak přesně na neustálé vzdělávání, neustálý přehled, i na to, abyste právě měli kritické myšlení a dokázali o těch věcech informovat správně, protože, jak já vždycky říkám, veřejnoprávní redaktor, ale vlastně žádný redaktor by si neměl dovolit, aby v té svoji reportáži měl nějakou chybu, protože vy můžete tou reportáží hodně pomoct, můžete samozřejmě informovat o řadě věcí, ale také můžete tou reportáží ublížit a nedej bože třeba nějakým míněním i manipulovat, což samozřejmě o to se snažíme dnes a denně, každý den ve veřejnoprávní televizi. Já bych teď pro představu tedy pustila jednu svoji reportáž z poslední doby, která samozřejmě, nechci vám tady do hlavy tlačit nějaký covidový témata, protože ale je to prostě reportáž a jsou to témata, která byla v posledním roce, více než roce, ta nejčastější, nejaktuálnější. A pro mě tahle reportáž, kterou chci vám pustit a na které vám pak vlastně chci demonstrovat, jak to všechno vzniká, tak to je jedna z reportáží, kde jsem se právě dozvídala a bojovala i často s těmi dezinformacemi, protože vy se dozvídáte zvenčí různé informace. Teď byly problémy, že samozřejmě řada odborníků, kterých si obrovsky vážíte, tak samozřejmě sami víte, byly názory od A do Z, takže jste se v tom velmi těžko orientoval. A pro nás je velmi důležité, že nesedíme na zadku, ale že jezdíme na ta místa a často je to pro nás i vlastně velmi nekomfortní a i
velmi třeba, často i velmi nebezpečné, co byste vůbec neočekávali, že třeba při té reportáži, kterou vám pustím, tak to tak bylo. A je to vlastně, jsem se chtěla podívat a ukázat, jak je to i jinde, než v běžných nemocnicích, ale chtěla jsem se podívat, jak je to v takovým nejhorším vlastně místě náročným pro personál, a to byly psychiatrické léčebny, které vlastně ta covidová situace je zasáhla ještě vlastně možná o něco víc než běžné nemocnice, protože tam byl i ten přesah psychický s těmi pacienty. A říkám, bylo to velmi náročné nejenom pro celý ten personál, ale pro samotné ty lidi a i pro nás, jakoby novináře. Tak já bych chtěla moc poprosit, jestli slečna by mi mohla tu reportáž pustit. Ona je velmi krátká, tak se nebojte. Vás tady snad neudundím. To jsem já. Jsem si vzala, koupila jsem si nový kabát a moc jsem ho tam nevyužila. Jo, určitě. Na takzvané covidové jednotky se změnila i některá oddělení v psychiatrických léčebnách. Péče o nakažené a zároveň duševně nemocné je v mnohem jiná, zásadně komplikovanější. Teď pohled na situaci v pražských Bohnicích. Je to trošku lepší než včera? Jo. Proto se teďka klesla. A pod takovou hodnotu, která už není úplně zdravá. Pavilon 26 v Bohnicích funguje jako covidová jednotka od jara. V této části jsou pacienti se závažnými diagnózami a zároveň s podezřením na covid. Jako jsou psychózy, což je stav, kdy má pacient narušený kontakt s realitou. V takovém případě to byli třeba lidi, kteří nám mimo jiné tvrdili, že covid neexistuje. Také jsou to pacienti s depresemi. Ty jsou zase pacienti třeba přesvědčeni, že protože ten koronavir byl u nich diagnostikován, tak oni jsou za to zodpovědní, nakazili třeba celou Českou republiku. Někteří bývají agresivní, nebezpeční sobě i okolí. Za takovým pacientem se právě chystá do izolační místnosti zdravotní sestra. Pod dohledem kolegů přesvědčuje muže, aby si nechal udělat test na koronavirus. Ten ho opakovaně odmítá. Na co jsme nebyli úplně běžně připraveni, byli pacienti opravdu natolik složitý interně, který vyžadovali třeba třikrát týdně dialýzu. To bývají často pacienti neklidní, který nejsou zvladatelní nikde jinde. A toto už je infekční zóna. Pacienti se tady často mění. Dobrý, neplatí to? Kapacita je 18 lůžek. V tomto období je denně téměř naplněná. Na jaře měli 8 pozitivních, teď je za 2 měsíce jejich už 150. Dočasně omezili třeba oddělení pro závislosti, aby v Bohnicích vznikla další místa. Spousta našich pacientů jsou opravdu mimo kontakt s realitou, takže ta práce s nimi je velmi náročná, musíme mít velkou trpělivost, kterou jim to vysvětlit, o co se jedná. Podobné pracoviště funguje ve fakultní nemocnici v Brně a Ostravě. Problém je v tom, že se tam míchají lidé staří, dementů, ale i pacienti, kteří jsou v akutní fázi psychózy, to potom klade větší nároky na ten ošetřovatelský personál. Léčbou covidu to nekončí. Péče se často musí prodloužit, aby se zlepšil i duševní stav pacientů. Lea Srovcová, Česká televize. Předsedkyní Akademie věd zůstane i v příštích 5 letech Eva Zažímalová. Odbornici na experimentální botaniku ve funkci znovu potvrdila... Jo, dobře. Tohle reportáž jsem pustila i proto, protože jak na závěr paní primářka, která tam mluvila, tak říkala, že vlastně nejhorší situace, která na té klinice byla, tak byla nejhorší taková, vlastně tak náročné to měli po revoluci. A sama mi říká, že vlastně velký problém jsou tam právě dezinformace. Takže kromě těch zdravotních stavů s těmi lidmi pořád řešili, co je pravda, není pravda, samozřejmě měli psychické diagnózy, různé bludy a tak dále, ale velmi často právě byli masírovaní i tady těmhle věcmi. Takže to bylo jejich vlastně velké téma a já jsem tady s paní primářkou seděla hodiny a hodiny prostě v její kanceláři, pak i s tím panem doktorem. Takže tím jsem chtěla jenom ukázat, že třeba ta reportáž, která má tady 2 minuty, tak ta vznikala třeba 3 týdny. Jak v tom reálném výsledku trvala třeba 2 dny. Já jsem tady ty 2 minuty vlastně točila 4 hodiny.
Pak samozřejmě jsem už pak dál, už jsme nemohli dál natáčet, protože všechno jsme museli zdezinfikovat, takže naše technika už nebyla vůbec použitelná. A zpracovávala jsem tu reportáž pak následující den, ale to, co tomu předcházelo, byl vlastně skoro měsíc, kdy já jsem se neustále stýkala s tím personálem ve volném čase, teda podotýkám, protože jinak u toho jsem dělala řadu dalších reportáží. A právě o tom jsme pořád mluvili, jak k tomu přistoupit, jak, protože se na to i dívají právě pacienti tady téhle kliniky, tak jak přistoupit k tomu, abychom dál vlastně nešířili také nějaké nepravdy nebo nějaké prostě věci, které jsou na vodě. Pak jsme si po těch 3 měsících nějak uvěřili vzájemně a pustili mě na to oddělení, které je normálně jinak zavřené a vlastně se tam úplně nikdo nedostane. A my jsme si museli uvěřit jakoby vzájemně, protože já jsem musela i taky uvěřit, že vlastně tam odejdu s tím, že třeba nebudeme nakažení, protože já jako novinář to vnímám tak, že když jsou povodně, když jsou živelné pohromy, když jsou volby, když je cokoliv, tak vy jdete do toho jako novinář po hlavě, nemáte tam, nebo já osobně tam nemám žádnou záklopku, žádné obavy, prostě si pořád vždycky říkám, že je důležité jít tomu napřed, jít tomu čelem, protože kdybyste se bála, říkám, psal to od stolu, tak raz, dva uděláte nějakou nepodloženou chybu. Takže tahle reportáž třeba pro mě byla velká škola, že jsme potom třeba minimálně ještě 3/4 hodiny se i oblíkali do těch oblečení, aby opravdu jsem neohrozila já třeba kameramana, protože kameramani velmi často nebyli moc rádi, kam jsme jako redaktoři tahali, oni zase to nasazení nikdy takový nemají. Takže vůbec všechny, aby ty kolečka do sebe zapadly, tak to bylo to prostě obrovské moře práce. A pro mě to byla velká škola, takže samozřejmě nikdo jsme se nenakazili a tak dále. A od té doby vlastně já jsem třeba jezdila po těch různých dalších místech a nemocnicích vlastně velmi často, protože jsem se stále častěji byla konfrontovaná i tím, že jsem chodila i na ty třeba protikovidové demonstrace. Já už dlouhodobě se chodím na různé typy demonstrací. Začínala jsem třeba 2010 nebo 2011, jak to byly demonstrace ve Šluknovském výběžku, protiromské, pak byly protivládní a tak dále. Takže vlastně ten vývoj tak v těch třeba 10 letech mám, jak se to vlastně v té společnosti různě vyvíjí. Takže jsem samozřejmě chodila i tady na ty protikovidové. A vlastně jsem sama chtěla vědět a sama jsem chtěla byla být připravená na to, že samozřejmě budu i s těmi lidmi na ulici konfrontovaná, protože samozřejmě velmi často je, když vidí mikrofon České televize, tak to je červený hadr. Dřív to tak moc nebylo, teď poslední léta to tak je a vlastně na tom place to není někdy moc příjemné. Takže o to víc vy chcete, aby ta reportáž byla dobrá, bez problému, nebo bez problému, neměla tam chybu, vy jste ničím nemanipulovali a také, abyste dokázali odpovídat na ty informace přímo právě v tom terénu. A to je klíč toho redaktora, že vy prostě ty informace sbíráte na těch místech, kam jezdíte. Takže my jsme opravdu jezdili na ta místa po celé České republice a každý den jsme o tom s kolegy debatovali. Teď už je jakoby taková drobně v něčem jednodušší situace, že třeba zhruba před 4 lety ještě ty dezinformace ještě nebyly až tak mně přijde na světle. My jsme dokonce před 4 roky udělali dokonce divadelní hru, která se jmenovala Mediální pakáž a neb Dream Job s kolegyní z Reportéru ČT. A chtěli jsme právě ukázat, jak v době dezinformací, jak vznikají ty zprávy a tak dále, protože mě velmi často říkali třeba na natáčení, učte se od Primy. A my jsme vlastně věděli, že já, když jsem byla na natáčení někdy třeba v minulosti s Primou, tak někdy prostě ta zpráva byla jiná. Já jsem si říkala, já mám pocit, že jsem úplně na nějaké jakoby jiné akci. Takže i proto jsme udělali, a teď nechci jako házet špínu na Primu, ale to jenom, že vlastně velmi často jsem to od těch lidí vlastně slýchávala. A proto my jsme udělali i tu divadelní hru a tehdy jsem měla pocit, že ještě není třeba, já nevím, tolik knížek, tolik specialistů, kteří se na to zaměřují, nebo se o tom tolik nemluvilo. A teď mám pocit, že ta situace je lepší, že jsou i popsané různé, já nevím, dezinformační weby, které už jsou velmi dobře zmapované třeba od jiných odborníků, jiných novinářů. Takže teď už je
takové jednodušší v něčem se tohohle chytnout, takových těch echt dezinformací, ale zase pro mě jako pro novináře ta covidová doba přinesla zase něco jiného. Že, jak už jsem to tady na začátku říkala, ty informace se liší u odborníků, se liší u odborníků, kterých jsem si prostě ohromně vážila a věděla jsem, že nestřílí od pasu. A teď já jsem tomu vůbec jakoby nerozuměla zpočátku, teda, tak jak teda, tak co, tak jak to teda vlastně je. A vy jste se až průběžně jako tím, kdy sám jste jezdil po těch místech a debatoval s těma odborníkama přímo, třeba i v těch nemocnicích, domovech pro seniory a tak dále, tak vy jste se sám vlastně to viděl na ty vlastní oči a tomu já jsem prostě začala věřit, protože jsem si říkala, tak já to tady vidím, tak když prostě říkám, že je tady 40 lidí na lůžku, tak prostě jsou na lůžku a nikdo mi jako neřekne, že to tak není, protože může tady stokrát psat na Facebook, že to tak není, ale já to jako vidím. Takže to je, to bylo pro mě a pro nás jako vlastně docela stěžení a co je velmi stěžení pro nás i v té práci, aby jsme se zorientovali v těch informacích, tak my vlastně každou neděli dáváme takovou jakoby nabídku témat našim editorům, plus samozřejmě v tom týdnu potom řešíme aktuální témata toho týdne, ale tak buď si dělám, zpracováváme to svoje téma, nebo se vždycky něco takového jako vyverbí. A my každé ráno máme vlastně poradu s celým jako s vedením, se všemi editory, s redaktory domácí redakce, ekonomické redakce, zahraniční redakce i kulturní redakce. A teď my vlastně na každé té poradě si řekneme zpětnou vazbu, zhodnotíme události, já dělám konkrétně události vlastně hlavní zprávy, takže my je vždycky zhodnotíme ten pořad toho dne předtím a pak následně se vlastně začne plánovat to, co se bude natáčet ten den a u toho vlastně my si dáváme všichni takovou jakoby zpětnou, teď si říkáme, tenhle o tom mluvil takhle, ten o tom takhle, já jsem to nedávno točil o tomhle a teď my vlastně o tom debatujeme a to je prostě hrozně důležité a pro nás hrozně klíčové, že si jako vzájemně jakoby radíme. Já třeba minimálně dělám politická témata, občas ano, ale málo. A já mám zase mám třeba kolegy v kanceláři, kteří jsou vyloženě politický reportéři. Takže my vlastně pořád kooperujeme jako taková jako jedna jednotka, která vlastně o tom pořád debatuje a řeší to. A každý jezdí z toho terénu vlastně s těmi informacemi, aby prostě všechno bylo pořádku a opravdu jsme nenaletěli na nějakou dezinformaci. Někdy se říkalo, že když byly třeba byla proti taková ta uprchlická, no, když byla uprchlická krize, tak jsem často slýchávala i právě na těch debatách, ale vy jste s tím přišli pozdě, nebo já nevím, na webu to bylo brzo. Ale to je obrovský rozdíl právě, že vy si třeba na ten web bohužel můžete dát, nebo i ta komerční třeba média můžou si, neměli by, ale můžou si vystřelit jako takového solo kapra hned, ale my si to nemůžeme dovolit. My musíme si prostě jako veřejnoprávní redaktor musí mít to téma ověřené z několika zdrojů. A dokud ho nemá ověřený z několika zdrojů, tak prostě to nevysílá a nejde to ven. Takže to je možná i vysvětlení toho třeba kolikrát zdržení v tu dobu, které přišlo těm lidem nepochopitelné, a vysvětlovali si to tak, že se snažíme prostě něco zamlčovat, ale prostě takhle to nebylo. A nebo teď je velmi časté zase to, že se setkávám s tím, že samozřejmě chápu, že všichni už tady té covidové situace máme plné zuby, ale často jsme se dozvídali, že vždycky nám říkali, a kdo vám teda říká ráno na té poradě, kdo vám dává ty informace, jak to máte dělat, jak vy dostáváte zadání, že jako od té covidové situaci musíte tak a onak informovat a vlastně pořád to tam musíte dávat. Já pořád a dokola říkám, že my žádné zadání od nikoho nedostáváme. Jestli si někdo myslí, že pan ředitel třeba Dvořák nám pošle ráno mail, jak to máme udělat, tak opravdu to tak není. A vždycky je to opravdu tak, že my se o těch tématech bavíme a děláme to, s čím přijdeme my. A jediné vlastně drobné, a to není nařízení, ale drobná debata, která tam byla a kdy jsme vlastně tu situaci chtěli trošku jako měnit, byla, že jsme si řekli, že chceme vybrat témata, kde není covid. Prostě pojďme se zaměřit na témata, kde fakt není covid, ať kolikrát jsme i chodili po kanclech a vždycky jsme dělali, jo, dneska nedělám covidový téma. Ale ono to bylo hrozně těžké, protože vlastně
tahle situace zasáhla všechny různé obory napříč, takže ono bylo velmi těžké potom najít něco, kde to tím covidem aspoň trošku nešmrnclo nebo nesmrdilo. Takže rozhodně to neplynulo z nějakých nařízení nebo tady z nějaké takové jako situace, aby jsme měli větší sledovanost, protože pojďme si upřímně říct, že to nikoho nebavilo, ani ty novináře, jako nás teda určitě ne. No. Takže tolik vlastně k tomu, jak to vznikalo a jak to vlastně vzniká tady ta naše práce. Základem, já bych ještě ráda řekla, že vlastně základem té naší práce je to, a základem si myslím, že dobrýho novináře, hledat si svoje vlastní témata a přicházet s vlastními tématy. Takže v tom případě vám jako úplně moc nehrozí, že byste ta témata hledali třeba na Aeronetu nebo na takových jako prostě webech. Vy prostě hledáte jako venku, mezi lidma, z toho, že si mluvíte s lidma. Je to prostě jako proces, který je zase, jak říkám, velmi náročný a vy jakoby furt přinášíte svoje a svoje věci, které máte samozřejmě, zase musíte mít xkrát podložené, musíte o tom přesvědčit svého editora, musíte to všechno pak přesvědčit všechny ty respondenty, takže je to vlastně obrovský kolos práce, než opravdu vytvoříte prostě 2 minuty. Ale to zpravodajství je ještě vlastně velmi rychlé, takže vy teda tu práci děláte třeba týdny předtím a to finále je velmi rychlé, že kolikrát pak zavoláte nějakému odborníkovi a řeknete, já vím, že jsme o tom mluvili takhle před 14 dny několikrát, ale já potřebuju zítra, nebo nejlépe za hodinu, aby jsme se někde setkali, takže ta koncovka už je pak velmi, velmi rychlá a vy zase musíte být velmi opatrní, protože tu reportáž musíte mít většinou napsanou třeba do 5 nebo do 5:30 a abyste zase v ní neudělali nějakou chybu. Ale od toho jsou právě třeba editoři a různé kontrolní mechanismy tam, aby jsme prostě tu chybu jako neudělali a neměli. Může se stát, že, ale jsou, já myslím, jako nějakou jako třeba banální chybu, ale může se stát, že nějaká číslovka nebo něco vám tam fakt unikne špatně a to je důvod a to je skvělé, že máme právě ty kontrolní různé mechanismy, které si na tom dají záležet. Já třeba, když jsem dělala reportáže, když byla třeba prezidentská volba a dělala jsem reportáž o zdravotním stavu pana prezidenta Zemana a Drahoše, když byli vlastně v tom finále, tak vlastně ta moje reportáž třeba procházela 8 kontrolou. Ale nebylo to proto, že by mi do toho někdo 8 lidí řeklo, udělej to takhle, udělej to onak, nebo já nevím jak. Nikdo samozřejmě nic neřekl, akorát se řešily až takové niance, jako v podstatě třeba předložky, jo? Že aby opravdu si to někdo nečetl nějak jako jinak, aby v tom, jak vy to píšete, asi jste v tom, tak někdy nemáte, potřebujete prostě někdy ty třetí oči. A tehdy opravdu to bylo mnoho očí, takže to nebylo opravdu, jestli měl někdo představu takovou v těchto situacích, že zase vy si můžete říkat, ne, vy si můžete říkat, co chcete, nebo my máme tu svobodu, ale vy jako se snažíte, aby to bylo všechno správně, aby tam nebyla pořád opakuju nějaká chyba a je to zase o té debatě prostě s celým tím jakoby kolektivem, ale říkám, není to tak, že by vám řekli, tak takhle to úplně to překope, je to úplně špatně, prostě nám se víc hodí, že by tam bylo tohle. To ani omylem. To jsou jenom fakt kosmetické úpravy, ale takhle to vzniká a není to, že opravdu bych si sedla a řekla bych si tak a teď já to tady někomu natřu, takže já si teda tady vymyslím nějaké věci, kde to bude znít jako dobře, ale budu vědět, že třeba to není úplně košer. Takže to je vlastně realita, jak to všechno vzniká. Já jich teď pustila teda ještě tu druhou reportáž. Jak jsem už na začátku říkala, tak já jsem prošla jak komerčním médiem, byla jsem u spoluzakládání televize Brněnská jednička kabelová a pak jsem přišla do té České televize, ale jsem třeba jako moderovala a tak dále, takže ten průřez těch témat za ty roky už je jako docela slušný, ale teď vlastně těch posledních třeba
já nevím, 8-10 let, se specializuji na sociální a zdravotnická témata hlavně. A vlastně mě na té práci hrozně fascinuje to, že vy můžete poukazovat třeba i na díry v systému, na chyby v systému. Dřív jsem si říkala, že by mě bavila spíš jako ta investigativa, kdy jsme se snažili honět nějaký lumpy, ale mě spíš baví teď poukazovat na to, že něco v tom systému třeba nefunguje. A s čím mám vždycky jako největší radost, když to zafunguje směrem do toho systému tak, že se třeba něco změní. A to je vlastně to nejvíc, co se novináři může stát, že třeba pozitivně ovlivníte něco, co tady třeba řadu let nefungovalo, a musím říct, že to se děje. A vlastně já bych teď ráda pustila reportáž, která vlastně nakopla v roce 2013 jednu takovou třeba zásadní systémovou změnu ve školství, tak bych byla ráda, jestli by mě zase slečna mohla pustit. A já bych to zase pak tam dokumentovala. Množí po celé zemi, hlavně u matek samoživitelek, které se, často bez alimentů, s dětmi potácejí na hranici bídy. Natáčela Lea Surovcová. A chceš se povědět, že jsi to dobrá? Ano, všechno je to třeba. Pracovní sešit 100, 200, skoro 300. Helena Houtková svolala rodinnou porodu. Seseny právě řeší závažné dilema, koupit všechny pomůcky do školy nebo jídlo. Oboje zaplatit nemůže. Stejně těžko jí bylo, když jim musela říct, že nemůžou chodit ve škole na obědy. Paní Helena má 3 děti. Školní obědy tak vycházely na 1500 korun. 4 roky už ale na ně nemá. Dneska už prostě se to řeší tak, že se kluci přijedou domů a nají se doma, ale stává se nám v podstatě opakovaně, že nemáme na jídlo. Měsíční poplatek za školní oběd pro jednoho stojí 500 korun. I to je pro matku samoživitelku velká částka. Většinou totiž musí její čtyřčlenná rodina vyžít zhruba z 5000. Každou korunu obrací dlouho v ruce. První zlom nastal, když zemřel otec jejího prvního dítěte. Druhý muž, s nímž má dvojčata, ji opustil. A kromě nemocné matky další rodinu nemá. Úplně nejhorší jsou ty čtyři roky zpátky, kdy ten tatínek, dvojčat, přestal platit. Dnes sedí za neplacení alimentů ve vězení. Synům občas pošle 300 korun. Navíc Helena nemůže najít práci. Peníze z brigády ji nestačí. A tak se její dluhová spirála točí dál. Aspoň mají vždycky na rohlíček, prostě 3 koruny. Šetřejí se prostě nějaký drobáčky. Aspoň na ty rohlíčky, aspoň mají. Ale jako skutečně měli. Opravdu jako šli i bez tý slavčiny, protože tady nebylo, ale opravdu nic. Stejné starosti řeší i Denisa Hojerová z Litvínova, která se sama stará o 2 děti. Momentálně nepracuje a vyhlídky nejsou lepší. Ústecký kraj totiž patří k těm s vysokou nezaměstnaností. Co se týká obědu do školy, tak popravdě si každý měsíc jakoby půjčuju, nebo otec dětí platí obědy občas. Jenže když neplatí, dcera na obědy nemůže. Podobných případů mají na této škole hned několik. Naše škola tyto problémy řeší nebo vnímáme je, protože patříme mezi školy, které spadají vlastně do oblasti, kde rodiče jsou sociálně slabší. Často paní učitelky, když vidí, že děti nemají ani svačinu, tak nosí svoje jídlo vlastní a dávají to dětem, poskytují jim stravu. Jeden oběd stojí rodiče průměrně 25 korun, což vychází pouze na zaplacení potravin. Školy proto zlevňovat nechtějí. Stává se ale také, že rodiče chodí přímo do jídelny.
a platbu k obědu řeší individuálně. To je čistě na domluvě s vedoucí školní jídelny, zaplatím později, prostě o 10 dní. V letošním roce se doslova roztrhpitel s žádostmi na doplatek elektřiny, nedoplatek nájemného, ale bohužel i tak prozaické žádosti jako na zaplacení obědů, kdy jako nechceme věřit, že je to realita, ale bohužel ano. Každý den tak přijde do nadace několik prosebných dopisů. Třeba v tomto matka žádá o proplacení obědů na půl roku. Podobně zní i další. Před sebou mám žádost nemocné maminky, samoživitelky. Žádá nás o zaplacení obědů na letošní školní rok. A jedná se o částku necelých 5 000, 4 830 korun. Překvapení zažila tato škola v Praze 7, která u žáků sleduje správné stravování. Součástí projektu byla anonymní anketa. Její výsledek upozornil mimo jiné na to, že 10% žáků vůbec neobědvá a 2% jí jenom večer. Některé děti prostě nedí, že jim to nechutná. Některé děti jsou samozřejmě předspaní nějakými těmi sladkostmi, ale potom je tam i část dětí, které bohužel nejí z toho důvodu, že jim ty rodiče prostě ty peníze na ten oběd nedá a v lepším případě sedí společně v té jídelně, dostanou nějaký čaj, napijou si toho čaje a potom posléze se s těmi dětmi odchází dál se jakoby učit. Skutečně jsme našli jedince, kteří z těch 5 jídel 4 proškrtli, to znamená, že je nemají a k večeři mají pomeranč. Radnice Prahy 7 proto dokonce chystá veřejnou sbírku. Peníze by měly jít na školní obědy sociálně slabým rodinám. Komu je nakonec zaplatí, rozhodne škola. S prázdným žaludkem se totiž studovat nedá. Pokud dítě neobědvá, je unavené a nemůže se soustředit. Navíc se ukázalo, že někteří školáci ani nesnídají. Stravovací návyky školáků se zhoršují. Vedle obézních dětí, ale přibývá i těch podvyživených. Právě chudobou je podle evropských statistik ohrožena v Česku 1/5 dětí. Třeba Helena Houtková kromě jídla pro své 3 syny řeší i střechu nad hlavou. Do konce září se bude muset vystěhovat. První nájem jí sice přislíbila zaplatit nadace naše dítě, ale ani tak rodina zatím nemá kam jít. Snažím se ve v tom optimistickém duchu. Na poraženecký postoj to opravdu je to poslední, co jsme ještě potřebovali. Takže tohle to mi pomohlo, střecha nad hlavou a práce, kde bych si mohla vydělat jako... Je to nejmocnější žena světa, láme rekord. Tohle je reportáž vlastně z roku 2013 a tehdy bylo, já jsem točila nějakou reportáž o tom, že rodiče neměli peníze na to, aby třeba udrželi, že měli problém s tím uživit svoje děti obecně a dokonce někteří třeba dávali jako do úschovny děti na pár týdnů třeba do klokánku, což bylo úplně šílené. A já jsem u toho pak narazila díky paní Baudyšové, že mi říká, no to je problém, ale mně se tady kupí žádosti, že rodiče nemají na dětské do obědy a nám to tehdy s Norou přišlo úplně divné, že v roce 2013 nemá někdo 25 korun na školní oběd. Ale potom samozřejmě, když jsme nad tím víc přemýšleli, tak když máte 3 děti, tak už je to 1500 korun. A vlastně se začalo ukazovat, že to je obrovský problém. A poté, co jsme tuhle reportáž odvysílali, tak se toho chytla jedna organizace. Já jsem neustále pak otravovala ministerstva a tak dále. Tak zhruba po 2 letech se stalo to, že vlastně už dneska je to tak, že děti na obědy chodí, na dotované obědy i díky ministerstvu školství, i díky ministerstvu sociálních věcí a díky dárcům a dalším neziskovým organizacím. Takže to je takové, že já jsem si vždycky říkala, že kdybych šla do novinářského důchodu, tak po tomhle jo, protože tohle mám pocit, že má velký smysl a podařilo se to, ale tohle téma také vyvolává řadu už
po ta léta právě řadu různých zkreslených informací a dezinformací, které třeba ovlivňují i to, aby se třeba konkrétní škola, základní škola, ale i střední škola do toho projektu zapojila. A vlastně my se neustále snažíme i s tou organizací, která dodnes se tady o ty obědy stará, tak se snažíme třeba jezdit po školách a řešit to s vedením těch škol a odpovídat jim na řadu informací, protože hned z počátku vlastně ty reportáže, jich bylo potom několik, zarezonovaly, takže se staly na jednu stranu jak takovým jakoby tématem i některých politických stran vlastně v rámci nějakého upozorňování a i v rámci nějaké i drobného, spíš jako, nebo ne drobného, spíš populismu, že velmi často sloužila právě tady k nějakým populistickým výrokům. A to byl jeden problém a pak právě se zase na to začaly nabalovat takové ty informace, jak to je, není, jak se zneužívá systém, jak ty rodiny jsou vlastně nemožné, že na to nemají a jenom jsou vyčúraní na to, aby prostě tady zneužívali toho systému. Takže my se vlastně už od toho roku 2013 snažíme tady ty informace odfiltrovávat a snažíme se přesvědčovat ty lidi, že to tak není. A i kdyby to tak bylo, i kdyby prostě ten rodič, já nevím, pil, kouřil, to se velmi často objevuje, nebo bral drogy, což se taky stává samozřejmě v těch rodinách, tak pořád a dokola opakuju, že to dítě za to nemůže, že má takového rodiče, protože ty peníze nejdou těm rodinám, ale jdou přímo do té jídelny, takže ten rodič se k těm penězům vůbec nedostane. A já dodnes, když odpovídám právě na různé i kritické právě reakce, tak říkám, že za těch x let už se udělaly i průzkumy o tom, že vlastně těm dětem se díky tomu zlepšila docházka, zlepšily se jim známky a hlavně se socializovali a mají třeba kamarády. A neříkám to tady jenom, že cituju nějaké průzkumy, ale já po těch rodinách jezdím a znám je a vím, jaký třeba, jak to měli před 5 lety a vím, jak to mají dnes. A vím, že prostě ty děti mají kamarády a řeknou mi to a říkají, konečně nesedím sám v šatně. Já prostě po tom obědě, po tom blbým obědě za 25 korun v uvozovkách prostě jdu s kámošema pak ze školy a jdeme na kroužky. A i to, že ten rodič třeba, když mu ta škola zaplatí nebo ta organizace zaplatí, tady ten dotovaný oběd, tak pak ta rodina má zase třeba na ty kroužky, takže to za takový začarovaný kruh. A samozřejmě, že to neřeší celý ten systém, ale je to jedna taková drobnička v tom systému, která si myslím, že je docela důležitá. Samozřejmě se o tomhle dá debatovat, ale říkám, taky si tady s tímhle tématem zažíváme řadu věcí, které musíme vlastně na které musíme neustále odpovídat a neustále lidi přesvědčovat, že to, co se dozvídají třeba na různých webech, fórech a tak dále, že prostě tak to není. Takže člověk by si řekl takové jako vlastně jednoduché téma, ale to také nabaluje na sebe právě řadu tady těch dezinformací a chápu i různých jakoby frustrací různých lidí, ale také právě populismu. Takže jsem ráda, že se něco takového podařilo a není to vlastně jediná reportáž tohohle druhu, kdy se snažíme, aby právě ty systémové změny se staly, takže nevím, třeba jedno z mých dalších témat, já nevím, které si myslím, že je velmi důležité, třeba právě v tom zdravotnickém ránku pro mě třeba téma paliativní péče a tak dále, takže to jsou taková témata. A třeba na té Nově to bylo taky dobré, že já třeba jsem odcházela také z Novy, protože bych nechtěla, a tehdy před těmi x lety, samozřejmě ten krajský redaktor velmi často točil hlavně nehody. To, já vždycky říkám, že tolik mrtvých, co jsem viděla tehdy, tak už snad ani neuvidím. Ale mělo to pro mě jedenkrát, to mělo takový, jako fakt jsem si říkala, že smysl, když jsme točili u 9 křížů obrovskou nehodu, kde zemřelo asi 8 lidí, a tehdy se stalo to, že já jsem teda ve finále přesvědčila toho pana řidiče toho autobusu, aby se po měsíci vrátil se mnou na tu dálnici, bylo to hrozně emotivní, bylo to fakt šílené, ale my jsme vlastně s ním zjišťovali,
jestli vlastně ten připojovací pruh není úzký. A vlastně se pak ukázalo, my jsme v noci tam tajně měřili tu dálnici, vím, že sněžilo. A my jsme opravdu naměřili to, že on, i když ten autobus se připojil, tak on vlastně furt byl v tom rychlém pruhu, takže tam se stalo tehdy to, že prostě do nich napálil ze zadu kamion a ten autobus se takhle jako převrátil. Nicméně jsme neustále pak atakovali ministerstvo dopravy a tak dále a vlastně pak se podařilo po 30 letech, co jsem se tehdy dozvěděla, že se ten připojovací pruh rozšířil, aby byl bezpečný. Takže nejsou to jenom sociální témata, ale je to i třeba tenhle druh témat. Ale vždycky je to vlastně základy i v tom, aby s váma na tom spolupracovali ti lidé. Třeba v téhle reportáži o těch obědech, to vypadá všechno vždycky tak jako velmi jednoduše, že ty lidi se svěří s tím, že mají jenom na ten rohlík, ale tady paní Houtková, já dodnes říkám, že to téma vybojovala, protože dostala odvahu to říct, protože rodiče se vlastně dodnes za to stydí. Řada rodičů se stydí za to, že nemají v uvozovkách na takovou blbost, jak často je jim veřejností předkládáno, na to, že nemají peníze na to, aby zaplatili svým dětem školní obědy. A paní Houtková tehdy byla už v takové pasti, že vlastně řekla, tak jo, já to teda všechno povím. A vlastně byla velmi otevřená a to byl klíčový hlas. A dodnes právě jsou, často si můžete u té obrazovky říct, proč to ty lidi dělají, proč se s tím svěřují, proč jako vlastně s tím jdou ven, ale vlastně bez těch lidí, kteří k tomu mají co říct, kteří to zažívají, bez nich by ta reportáž prostě nešla a bez nich by se nic nepohnulo. Oni jsou v tom klíčoví a zásadní a oni dokáží z toho svého života přesvědčit i ty politiky, že je důležité tu změnu udělat. A samozřejmě je to téma, které, když se zase vrátím k tomu covidu, tak je to téma, které je teď a bude zase velmi důležité, protože samozřejmě víme, že řada rodin je ve velké krizi a tísni. Mě vlastně tady tyhle věci se pak docela překlopily i do mého soukromého života, kdy se snažím právě těm lidem pomáhat i v soukromí, ale snažím se o to, aby pořád zůstávala jako novinář a nebyla aktivistka, protože si myslím, že to takhle by nemělo být a já se prostě cítím pořád jako novinář a chci na ty věci a ty nepravosti poukazovat jako novinář. Ale když na to přijde, tak samozřejmě jsem třeba udělala i sbírky pro rodiče samoživitele, loni to bylo. Já mám ráda knížky, když jsem teda v té vaší tady v tomhle osazenstvu, tak musím přiznat, že mám velmi ráda knížky. A vím, že třeba u těch rodičů samoživitelů je to tak, že to je to poslední často, co těm dětem koupí a pořídí. A jsou to knížky, protože potřebují koupit jídlo, oblečení, pomůcky do školy. Takže jsem třeba na podzim udělala sbírku Daruj dětskou knihu přes sociální síť, bylo to tak na koleně. Ale řada dárců věnovala svoje krásné knížky, které už doma nechtěla, věnovala právě tady těm rodinám a byly to stovky rodin, které před Vánoce byly obdarovány opravdu velmi krásnými knihami. A já jsem za to měla obrovskou radost a vlastně i ta komunikace s těmi rodinami byla potom taková velmi hezká, protože ty lidi bylo vidět, že čtou, že mají přehled a že akorát se dostali třeba do nějaké tíživé situace. A to je vlastně taková, i takhle já funguju, vlastně, že tam sbírám u těch konkrétních lidí, vlastně sbírám ta témata, protože tam zjišťu, co je tak hodně pálí v průřezu toho času. Takže zase je to o tom hledání a poslouchání těch lidí a to je to, v čem já jsem si osobně našla ten smysl mojí práce, že nepotřebuji sedět na nějakých dezinformačních webech a tam čerpat ty informace. Já těch informací mám opravdu spousty od těch všech možných lidí, s kterými se potkám. A taky musím říct, že to je samozřejmě velmi náročné, že vy v té práci jste kolikrát, nebo ne kolikrát, my pracujeme 3 týdny v kuse a pak máme týden volno a vlastně vy pracujete tak, že jdete do práce v 8 ráno a přicházíte většinou v 7:30 večer, takže vlastně je to asi tak, že tím prostě člověk musí žít a žije tím, aby to dělal dobře, tak musí mít prostě nasazení, ale jako vnímám to tak já nevím, jak to mají třeba řada jiných kolegů, ale
to je pro mě ta novinářská práce, že to nasazení je velmi důležité. Já teď bych možná už se vás ráda zeptala, jestli vás něco zajímá, abych tady furt nejela takový jako jednotvárný monolog. Takže možná, jestli by byl čas na dotazy, budu ráda. Dobrý den. Jo. Neříkám, že se to nemůže stát. To se samozřejmě může bohužel stát a občas se to stane. No, řešíme to tak, že buď, když je to tak faktická chyba, že opravdu cítíme potřebu, abychom někoho nepoškodili, tak samozřejmě voláme těm konkrétním lidem s omluvou i s tím, že třeba následně se natočí třeba ta reportáž s tím správným jako vyjádřením, že se za to třeba i veřejně, že se tam i omluvíme, vím, že se to teď nedávno stalo, že tam jedna taková situace byla konkrétně s nějakým politikem, kdy pořád kolegyním říkal, že nekandiduje a pak vlastně se stalo to, že vlastně na té kandidátce byl, ale ona s ním točila třeba, já nevím, xkrát po sobě, on furt říkal nebudu a ona to měla tak zažité v hlavě, že se pak jako stalo to, že tam opravdu řekla, že nebude, takže vlastně tímhle by ho poškodila. A stalo se to a jako nebyla z toho žádná teda velká můra, že ten nejmenovaný politik zavolal sice sám do televize, ale řekl, mně je to jako celkem jedno, ale mě teď pořád volají lidi a vlastně jsou z toho jako zmatený a jako není to příjemný. No takže pak samozřejmě to vedení řešilo s ním i s tou redaktorkou a následující den se ta reportáž i s omluvou odvysílala jakoby správně. Takže to byla třeba z poslední doby faktická věc, která byla chybná. A nebo je tam třeba nějaké číslo, já vím, že jsem jedenkrát udělala nějak z milionu jsem napsala miliardu nebo něco, to bylo strašná ostuda. Ale tak to jsem se tam omluvila té organizaci, ale veřejně jsem už, pak jsem to měla zase v jiných reportážích a udávala jsem to samozřejmě správně a pak jsem se doma fackovala, že jsem se fakt styděla úplně strašně. Ale to je taková, která si pamatuju za posledních x let třeba, že se mi to stalo, ale je pravda, že když se něco takového stane, tak to řešíme zase na těch poradách a jak to jako vybalancovat a jak to vyřešit, protože si to nemůžeme dovolit, protože samozřejmě i na těch poradách mluvíme o tom, že, jak jsem už jsem říkala, těch posledních let, poslední řadu let jsme pod velkým drobnohledem, takže vy si fakt nemůžete dovolit udělat chybu, protože si naběhnete na to, že by mohly být hned nějaký soudy a tak dále, takže vy tohle nemůžete i těm vašim kritikům dávat takovou munici. Takže a kritiku přibývalo a přibývá a atmosféra houstla. Takže fakt musíme prostě se snažit, aby se nic takového nedělo. Takže to, co jsem teď řekla o té situaci s tím politikem, tak to byla jedna z věcí, která byla v poslední době jako taková jako nejvíc viditelná a palčivá, že to bylo fakt špatně. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, když diskutujete s žáky nebo se studenty, mají podle vás dobrou, obecně mají podle vás dobrou informační gramotnost nebo a mediální? Já myslím, že trošku je to zkreslené tím, že já jsem jezdila hodně, ještě právě před covidem, hodně takový projekt s Člověkem v tísni a vlastně nás si vždycky mohli vybírat konkrétní školy a vlastně, když už si vás ta škola vybrala, nebo ty školy byly v tom projektu, tak bylo vidět, že jak ta škola má o tom zájem, i ti pedagogové, tak vlastně i ty studenti. Takže já jsem z toho pochytila to, protože jezdila jsem to asi 5 let a teď se snažím jezdit mimo ten projekt, ale mám pocit, že ty vlastně mají větší zájem, než jsem si jako myslela.
že jezdím i třeba na učňovské obory, třeba i teď to nechci schazovat, jo, ale třeba i bez maturity. A tam mě to třeba hodně jako překvapuje, že poslouchají, zajímají se a i jako chtějí o tom nějak jako mluvit. Samozřejmě na těch základních školách to přináší takové jako hezké chvíle, kdy samozřejmě mluvíme i o těch, jako jak se ověřují ty informace, kde hledat. Nechceme nikoho samozřejmě manipulovat a říkat mu, dívej se jenom na českou televizi, nebo čti si jenom tyhle noviny, tenhle politik je správný, tenhle ne. To vůbec takhle není a takhle ty debaty vůbec neprobíhají. Ale na té základní škole se to třeba často zvrhne v tom, že oni chtějí mluvit o tom, koho jste potkal, a tam já musím se zlepšit, protože vlastně velmi často se mě zeptají, koho jste zajímavého potkala při tom natáčení. A já jsem tuhle takhle machrovala a říká jsem, no tak dceru Mlady Horákové, Václava Havla a takhle dál. A teď se tak na mě dívali úplně zklamaní a říkali, a aspoň Kazmu znáte, anebo nějaký youtubery, takže jsem prohrála úplně na celý čáře. Takže teď už jsem trošku poučená, takže neznám, znám jenom Kovyho ze Stardance, takže musím si to trošku oprášit. Ale to, jako, to přináší na té základní škole, ale od toho se potom jako odvíjí to, že vidět, že ti učitelé, když už si vás pozvou, tak s těmi dětmi jako o tom mluví a pracují s nimi. A samotné ty učitelé to i jakoby zajímalo, že potom třeba kolikrát jako sedíme po té hodině, protože často sami jako neví, jak to vlastně všechno vzniká. Takže já z těch všech debat, jako fakt musím za těch 5 let říct, že ze všech těch debat jsem jako odjížděla s dobrou náladou, že jsem měla pocit, že ten zájem je, a že je to téma na těch školách, ale říkám, je to trošku zkreslené tím, že to byly vždycky školy, které chtěly. Děkuju. Ještě bych se zeptal na jednu drobnost. Mě by zajímalo, podle čeho vlastně Česká televize vybírá ty záběry, protože u té reportáže o obědech tam vlastně přišlo, že to úplně nehrálo s tím obsahem, protože tam hodně dětí vracelo jídlo, mně přišlo, takže podle čeho... Je, tak to je super postřeh. No ono je něco jiného, ono je něco jiného, tohle už vlastně ta 168 už je publicistika a zase, když jsem ukazovala tu reportáž první, tak to byla vyloženě klasická zpravodajská reportáž a u té zpravodajské to máte tak, že, a to jsem, jak jsem na začátku říkala, že jsem ráda, že jsem prošla televizí Nova ze začátku, tak tam mě naučila právě to, že přesně o čem mluvíte, to musíte mít na těch záběrech. A tehdy před těmi x lety to bylo tak, že když já jsem pak přišla do České televize, tak vlastně se to moc neřešilo a dali se tam často ilustrační záběry, že to vůbec jako nekorespondovalo, což je samozřejmě špatně a změnilo se to, ale u té zpravodajské reportáže to tak jakoby máte přesně, že by tam byly ty děti jako... ty, který jako fakt se sedí třeba, by zprávy měly být, který třeba, nevím, tam sedí bez toho oběda, ale zase je to situace, kdy to jsou děti a vy je nechcete dostat do nějakých jako nepříjemných situací, aby se jim nesmáli spolužáci, protože tenhle projekt je i jako byl ze začátku velmi jako anonymní, takže ty lidi, kteří vystoupili, tak to jsme fakt museli přesvědčovat. A to, že tam teda ty lidi to jídlo vraceli, ty děti, tak vlastně v té publicistice je to tak, že často tam jde jako o tu ilustraci, že jste prostě v té dětské jídelně a vy už jako úplně neřešíte na těch záběrech teďkom, jako jestli tam, nevím, natočíte smutný dítě v šatně, ale je to ilustrace prostě té školy, toho školního prostředí, té jídelny jako takové. Takže musím vám teda říct, že jsme to fakt úplně jako vlastně nepitvali, kdo to vrací a nevrací. To je docela dobrý postřeh, teda po tolika letech, super. No, ale jako u té publicistiky je to jako drobně takové jako volnější, no. Ale hezky jste mě vychytal. Tak já bych měla taky, prosím, dvě otázky tady. Jo, jo. Ta první naváže vlastně na kolegu a to je vlastně, co se týká výběru těch záběrů. Tak vím, že často vám natáčí, třeba když nejste, vím, že jste v Praze a potřebujete něco natočit třeba tady na Moravě, že vám to točí stážisti, co jsou v České televizi tady v redakci. Tak jak s nimi vlastně probíhá ta domluva, aby ty záběry byly podle vašich představ, když třeba na tom covidáriu jste točila ty záběry 4 hodiny, tak aby vlastně člověk měl to, co si představuje? A jestli můžu tu druhou otázku rovnou, nebo mám počkat?
Tak ne, já budu radši mluvit. No, já bychom vždycky byli rádi, kdyby nám to netočili stážisti. Ale tak samozřejmě, my jsme jako kolikrát šťastní, že vůbec nám to v tom kraji natočí, protože když já jsem byla krajánek a takhle jsem točila pro kolegy z Prahy, tak to my jsme byli ochotní se jako přetrhnout, ale to byla úplně jiná doba, protože teď ty krajánci mají mnohem větší objem práce, protože třeba kolikrát do toho vstupují na 24, dělají různý živý rozhovory dlouhé do té 24 a vlastně ty události pro ně jsou jenom taková, jakože pro nás natočí vlastně při tom celém svém dni, což my jsme tehdy vůbec jako neřešili, že bychom seděli ve studiu a do toho dělali 25 jiných jakoby věcí. My jsme fakt vyloženě se zaměřili jenom na tu práci pro toho pražského redaktora. Takže respektujeme samozřejmě to, že teď ty redaktoři mají mnohem víc práce tady a že opravdu, když je to jenom třeba rozhovor, my se fakt snažíme, aby v tom regionu nám, aby to byl většinou třeba fakt rozhovor a pár záběrů, jakože stane se, že děláme tu reportáž třeba na půl, ale to už potom neděláte se stážistou, ale to už vám potom ten editor toho regionu přidělí reportéra, s kterým vy se jakoby domluvíte po telefonu, řeknete si vzájemné představy, on i řekne, jak je to v tom regionu a řekneme si, jo, tohle bude ideálně a tak dále, ale když už je to půl na půl, tak většinou už to jako nedělá stážista. Stážista fakt natočí rozhovor, pár ilustračních záběrů, kdy vy se prostě, a dnes to třeba i řešíme tak, aby jsme nezatěžovali, tak vlastně ten covid nás naučil to, že to řešíte, že to vyřešíte třeba Skypem. Když víte, že potřebujete jedno krátké vyjádření, tak není potřeba, aby prostě jeli přes celé Brno nám natočit prostě tři věty. Takže i takhle se to snažíme, no vlastně se to taky všechno teď jako celé tak, jak učíme, trošku minimalizovat. Ale když už je to jako stážista, tak někdy je to jako super v tom, že když narazíte na někoho, koho to taky jako baví, chytne ho to, tak má radost, že třeba dostal tu příležitost s váma na tom spolupracovat a vlastně je pak ochotný právě poslouchat, naslouchat a taky jako vlastně ta spolupráce je fajn. Ale záleží to vždycky od člověka, no. Děkuji. A ta druhá otázka, co jsem měla, tak vím, že se tu reportáž o obědech měla i tohle léto. A jestli máte nějaké údaje o tom, jak moc stoupl ten počet těch rodin, které na ty obědy nemají, a jestli to bylo způsobeno tím, že předtím nebyla ta možnost těch neziskových organizací a dalších pomáhajících organizací, že je nevyužívali, nevěděli o nich nebo nebyli, a nebo jestli to stouplo vlivem celospolečenské situace. Zájem o ně. Děkuji. Je to... Vlastně ono se to fakt vyvíjí od toho roku 2013, se to pořád vyvíjí nějak. A ten zájem těch rodin stoupl i proto, že samozřejmě zapojuje se víc těch rodin, víc se o tom mluví, proto to i stoupá. Ty maminky nebo tatínkové se přestávají jakoby takhle stydět, jak jsem o tom mluvila. Takže a je v tom vlastně v těch programech navíc je mnohem víc peněz, protože třeba to ministerstvo školství jenom letos vyčlenilo 60 milionů na to, takže těch peněz přibývá a ta osvěta a to všechno kolem přibývá, jako byla v minulosti samozřejmě debata o tom, aby všechny děti dostaly peníze obědy zdarma, ale to zase jako vlastně jsme řešili i s těmi řediteli a ředitelkami škol, že taky aspoň vnímáme, že to není úplně taky šťastná cesta, protože přece jenom i řada těch lidí v těch školách říkala, a to já si taky myslím, když s těmi maminkami a tatínky mluvím, že potřeba ty lidi motivovat, že řada těch lidí samozřejmě to taky může brát jako samozřejmost a je potřeba s těmi rodinami pracovat, jako tohle se jakoby nevyřeší. Takže těch lidí, rodin přibývá a je pravda, že teď v tom, když jsem to dělala letos, tak těch rodin se vypadá, že bude v tom následujícím školním roce ještě víc. Ono totiž ty organizace nepolevily ani právě v covidu, protože některé školy i udělaly to, že třeba vařily a ty děti mohly chodit na ty dotované obědy. I když nebyly ve škole, tak ty školy jim takhle vycházely vstříc. A teď se ukazuje, že dřív to byly samozřejmě maminky samoživitelky, tatínci samoživitelé, ale teď samozřejmě do
do těch potíží se dostávají i celé rodiny, jakože a velmi často tam zasáhne třeba i nemoc rodičů, jakákoliv, nebo exekuce, jakože s těmihle všemi jako různými vedlejšími aspekty přibývá těch dětí a rodin, které se do té nouze dostávají. A teď, co mi říkali v té organizaci, tak je to mnohem, jako mnohem víc, jako teď poté, nebo v rámci tady té covidové situace, že v té krizi, jak sami víme, že přišla řada rodičů o práci, tak to má i tyhle dopady, takže těch žádostí přibývá už teď, myslím, v to léto jich, no před zářím jich bylo, myslím, 6 000 a to bylo jenom přes tu nadaci Women for Women, která dostává peníze od ministerstva školství a pak máme tady ještě MPSV, které zase je, má druhý program, který vyloženě řeší zase kraje. Takže přibývá to, no a vlastně nikdo moc nevíme, jak to bude jako vypadat dál a jak to jako bude úplně vyřešit. No. Tak ono je to, jak jsme říkali, no, jedno s druhým. Teď mě tak napadá, nebyla vy jste v tom, nedělala vy jste tu sbírku taky teď? Že to jste vy? Co jsme spolu mluvili? Jo, já jsem vás poznala. Tak vyšlo to dobře, jo? Krásně, protože slečna, jsme si psali o tom, že když byla teď tornádo, tak chtěla pomoct právě do dětem vylepšit vstup do školy, protože já jsem v minulosti dělala právě to, že jsem udělala takové akce, že lidi nejenom darovali knížky, ale darovali právě na začátku září nebo na konci srpna darovali konkrétním rodinám pomůcky. A teď slečna se mi ozvala a právě takhle pomohla rodinám v postižené oblasti. Takže jsme spolu, vlastně kolegyně natáčela takhle s vámi. Já jsem taky původně darovala díky vám loni v roce 2020, tak jsem darovala právě přes vaši sbírku, ale to jsem už to neorganizovala. Jo. Letos jsem na to neměla sílu. No krásný, super. Já jsem pak viděla, že jste byli i na 24, že jste měli dlouhý rozhovor, protože přesně v těch zprávách řeknete 3 věty, že jo? Ty zprávy jsou o tom, aby vy jste to téma zvedl. Teď zrovna já si vždycky říkám, že i ta součas, nebo ta doba, jak se to různě mění, jsou různý weby, blogy, podcasty, všechno, že vlastně kolikrát i ty lidi mi řeknou, aha, to byla taková krátká zmínka. A říkám, ale zprávy jsou pořád zprávy a zprávy jsou pořád jako stejní i stopážově, a protože ty lidi jsou zvyklí, že teď už se v tom éteru říká cokoliv a v dlouhých stopážích a u nás je, jako v těch zprávách je důležité prostě to téma zvednout a upozornit, takže pro mě bylo důležité, ač v pár větách upozornit na to, že tady slečna dělá takovou krásnou sbírku v oblastech postižených tornádem, takže mám radost, že se to takhle propojilo. Já jsem si hned říkala, že to bude. Já děkuju. Tak to je krásné. Já se omlouvám, že jsem si už uzurpovala mikrofon, já jsem netušila, že se tady rozběhne debata, tak tímto se omlouvám všem našim online účastníkům, co neslyšeli. Každopádně já bych teďka do toho chtěla vstoupit a dát prostor našim online účastníkům, takže se chci zeptat, než teda přistoupím ke čtení dotazů z chatu, jestli by někdo rád položil svůj dotaz sám a chtěl by se nám ukázat a položit dotaz ústně. Pokud ne, tak já bych teda přečetla pár dotazů a pak bych zase vrátila mikrofon zpět do pléna. Takže Moniku z chatu zajímá, jestli můžete do reportáže promítnout i vlastní názor, nebo musíte být za každou cenu objektivní? Musíme být za každou cenu objektivní. Jako vlastní názor, to si pak můžeme tam říkat v kanceláři a nadávat a říkat si své názory, kolik chceme. Ale musíte prostě... Přesně, musíte vážit ta slova, takže ona, ta reportáž má prostě zhruba 2 minuty a vy se snažíte, aby ta každá věta jako měla nějaký jako smysl a výpověď, ale vy nesmíte prostě tam říct o tom, že si myslím, že školní obědy jsou nejlepší na celém světě a vyřešit to celou situaci. Nemůžeme, aspoň ne, jako neměli bychom a já doufám, že to neděláme teda, aspoň myslím, že když sleduju i svoje kolegy, tak myslím, že to nedělám. Samozřejmě je pak jiná věc, když máte zase už publicistiku, už je to zase jiný žánr, tak přece jenom tam už ty komentáře a je to komentativnější, ale v tom rizím zpravodajství si to dovolit nemůžete. Dobře, děkujeme za odpověď.
Jan by rád věděl, jaká je typická profesní cesta redaktora České televize, vystupujícího v hlavních zprávách, událostech. Lze se jim stát rovnou? No, já myslím, to je různé, no, jakože u mě ta cesta byla taková jako vlastně trošku srandovní. Jak jsem říkala, že jsem studovala vlastně pedagogickou fakultu, tak já jsem vlastně moc nesměřovala k té novinařině jako takové. Já jsem akorát ve svém dětství vždycky říkala, že budu moderovat na Kavčích horách a pořád jsem psala dopisy Marie Tomsové. A to mi bylo třeba 7, nevím. Ne, to jsem neuměla ještě asi možná psát, nevím. Byla jsem trošku prostě na základní škole. Ale potom, když vlastně jsem začala učit ten rok, tak pořád jsem to nějak jako měla v hlavě, že jsem si říkala, to je prostě skvělé, ale byla jsem tak naivní, že jsem si jako řekla, hezky, kdyby byla v té televizi, aby mě viděla ta babička. úplně naivní představy. Já říkám, no tak česky umím, jsem vystudovala češtinu, tady hraju v divadle, tak třeba taky mluvit umím. No, stalo se to, že jsem opravdu velmi nekriticky a chodila na nějaké konkurzy a ve finále mi jedenkrát zavolali z televize Nova teda, z jednoho tady brněnského tady studia a zavolali mi, že teda jako ať přijedu na ten konkurs. Já jsem byla úplně nepopsaný list, zpětně jsem se dozvěděla, že prostě moje babička viděla reklamu v televizi, že hledají redaktora a napsala na starým korespondiáku, napsala, že teda ona, že by jako přijela, že bych jako přijela. Já jsem vůbec nevěděla, že v tom prsty má moje babička. A já jsem tehdy teda říkala, tak nevím, kde jste jako na mě získali kontakt, ale tak já přijedu. A to bylo naprosto úplně fakt punkové, protože tehdy mi řekl pan ředitel tehdejšího studia, no tak dobře, tak si tady stoupněte a my si vás zkusíme jako na kamerovky. To bylo 5 minut tehdy, právě teď se to jmenovalo z regionu. Já jsem to nějak jako odmluvila a pak jsem zjistila, že mě byla máma a říká, jsi byla v televizi. Tak to měli fakt velký štěstí, protože já když něco skoním, tak i občas mluvím sprostě, tak to byla opravdu fakt o prsa, teda o průšvih. A no, tak vlastně to byl můj křest, vlastně konkurs a hned jsem prostě vlastně vysílala, ani jsem to nevěděla. No, nicméně tehdy jsem v tom studiu zůstala 3 měsíce, že mě vzali, ale tehdy to bylo ještě, já myslím, že už to dneska můžu říct, to studio vlastně neexistuje. A tehdy to bylo tak, že oni brali lidi z ulice a po těch 3 měsících nedávali nám peníze a říkali, že to je jako v rámci konkurzu. A po těch 3 měsících, kdy už jako vlastně bylo na čase, aby nám dali nějakou smlouvu nebo prostě už to mělo nějaký parametry, tak vlastně jsme dostali výpověď nebo prostě nás vyhodili. A já jsem teda si říkala, jsem úplně frustrovaná, že teda jsem fakt kopyto, ale pak jsem pochopila, že to tak dělal všem, nebo dělali všem, co tam přišli, ale vlastně tehdy jsem tam narazila na řadu reportérů, kteří vlastně jim to nebylo úplně jedno a myslím, že byli velmi zdatní a dodnes to byli moji kolegové i v České televizi a dodnes vlastně jsou i třeba v brněnské redakci editory a tak dále a ti mi řekli, víš co, vem si tady ty kazety, všechny, co tady jsou. No protože já jsem ještě začínala v době, když jsem obvolávala, tam jako neřešila jsem jako, dobrý den, máte k tomuhle tématu něco, napíšu to na Facebook, že jo, třeba hledám tady nějaký příběh. Ale tehdy já jsem ty kontakty hledala prostě v těch žlutých stránkách, jako pevnou linku, jo, že jsem kolikrát byla na pevnou linku, jezdila jsem přímo do těch baráků, prostě bylo to úplně jiný styl práce a právě tehdy mi ty dneska podle mě schopní redaktoři řekli, víš co, prober si tady všechny ty kazety a to je jediná tvoje cesta, jako jestli to chceš dělat, tak to prostě musíš se naučit jako od kolegů, kteří to třeba nedělají špatně. A to byla moje cesta, že já jsem si říkala, jo, ale mě to fakt jako baví a když teď jako odejdu z toho, tak jako já už se k tomu nikdy nevrátím, protože nikdo nebude takový blázen, že vás vezme z ulice s tím, že nemáte třeba ani tu žurnalistiku vystudovanou a hrozně mě to chytlo. A tehdy vlastně pak jsem dostala nabídku spolupracovat teda na vytváření té brněnské jedničky na té kabelové televizi, ale pořád jsem se vlastně učil a chtěl učit a taková byla ta moje cesta. A trvala dlouho, já jako vlastně jsem pak byla v té brněnské redakci, ale když jsem odcházela před 10 lety z brněnské redakce s tím, jestli, že chci obstát, že se obstojím vlastně v té veřejnoprávní televizi na Kavčích horách, tak jsem vlastně přišla s tím po x letech v médiích, že vlastně byl to velký problém, že jsem vlastně neobstála.
když jsem ze začátku přišla, tak třeba rok, dva mi trvalo. Já jsem byla fakt na vyhazov, to byl průšvih, protože já jsem neměla žádné kontakty, žádné témata. Vůbec jsem nevěděla, já jsem byla úplně v tom ztracená, že ten region byl úplně jiný než vlastně ten to celostátní vysílání. No a pak už to všechno začalo nějak jako fungovat a v pořádku, ale vlastně úplně si nemyslím, že to úplně funguje tak, no, že přijdete a první den vysíláte a jste novinář. No. Je to obrovský kus práce, nebo já si teda myslím, že je to obrovský kus práce a nějaký jakoby vývoj. Ale samozřejmě zase je druhá cesta, že často na Kavčích horách máme, chodí k nám třeba studenti právě žurnalistiky a ti jdou takovou jako zase tou cestou jinou, která je v pořádku a jdou, my tam máme takové jako rešeršní oddělení, kde se učí ty lidi, když jdou na stáž, tak se učí třeba hledat ta témata, komunikovat s respondenty. My jim třeba často píšeme, že třeba děláme něco, já potřebuji obvolat nebo zjistit něco z pojišťoven, tak právě tady ty stážisti dělají to, že mi třeba obvolají všechny ty pojišťovny, a pomohou mi v tom, jakože mě by to třeba zabralo jakoby další čas, než a pro mě je důležité třeba jedna ten plac a tenhle student mi pomůže, no a právě tady třeba jsou na tom rešeršním oddělení, pak postoupí třeba na tu 24, píšou ty krátké zprávy, no a pak, když jsou šikovní, tak řada z nich samozřejmě pak vstupuje na 24, řada z nich pak moderuje nebo jde k nám třeba do té domácí redakce, do těch hlavních zpráv. Takže ty cesty jsou různé, no, ale už si fakt úplně nemyslím, že je to ta cesta, že aspoň jakoby v České televizi, že byste jako přišel a ze dne na den prostě vysílal a byl jakoby reportérem. Ale chápu, že teď, když i tak sledujeme třeba ten mediální rybníček trošku, tak někdy si říkáme jako teď jak je jako moře nějakých médií a říkám nějakých jako různých podcastů a tak dále, tak je to vlastně hrozně teď těžké se v tom vyrovnat, že vlastně každý, v té divadelní hře jsme měli, že každý, kdo napíše nějaký blog nebo píše na web něco, nebo že to není novinář, že to je taky důležité si jakoby uvědomit i ta veřejnost, že prostě fakt novinář není každý, kdo má svůj blog nebo kdo si udělal tady nějaký podcast, takže ta cesta je jako různá, ale jde a za každého nadšeného novináře jsme šťastní, protože pak řada třeba těch studentů, někteří tam u nás zůstanou, což je úplně paráda, a někteří řeknou, to je hrozně těžký a náročný časově, to nechci dělat. Takže řada lidí je vlastně překvapená a zklamaná z toho, jak je to vlastně náročné na ten čas, na tu energii a tak dále, no tak a na to všechno kolem, tak vlastně za stolik. Nemáme to tak, že bychom, vlastně když je ten člověk šikovný a má zájem, tak vlastně tam většinou zůstává a pokračuje dál a často spíš skončí z toho vlastního svého jako rozhodnutí, že třeba chce psát raději, že mu tahle platforma nevyhovuje. Takže takové jsou různý cesty. Děkujeme za odpověď. Tak já přečtu ještě jeden dotaz a viděla jsem, že tady byly ještě nějaké dotazy v plénu, tak pak bych se přesunula zase zpátky. Tak Kamila se ptá, jaký je rozdíl mezi tím být redaktorem České televize a redaktorem Novy? Já vlastně nevím, jak je to dnes na Nově, ale můžu mluvit o tom předtím x lety. A to byl pro mě třeba velký rozdíl v tom, že opravdu jako ten krajský reportér opravdu jste byl jenom na to, abyste točil tady opravdu tady ty negativní věci, anebo pak jak tehdy to bylo tak, že zvířátka nakonec, že jo, tak jste byl buď zoo. A hlavně mě vždycky, a to kvůli tomu jsem třeba i odcházela, že když se stala nějaká tragédie, už to tam jako jet točit, každou nehodu, bylo opravdu, fakt vás jako, no, nechtěl jste, ale to nejhorší bylo, že jste byl nucený k tomu, za prvé, aby nejlépe emoce, aby lidi plakali, a potom to bylo, jeď za tou rodinou, ptej se té rodiny, tak to bylo pro mě vlastně takový ten, to stop, kdy jsem si říkala, já nechci chodit jako tady teď natáčet s nějakou jako rodinou, která přišla o někoho blízkého a zvonit u nich u baráku. A to byl moment, kdy jsem si říkala, já to nechci takhle dělat, jako takhle ne. A vím, že takhle právě jsem věděla a dodnes to tak je, že prostě ta České televize to tak není a že vlastně tyhle věci
točíte jako výjimečně, to už fakt musí něco stát, že se točí třeba nějaká autonehoda a navíc u nás je to tak, nebo u nás, a já se i snažím, protože velmi často točím vlastně velmi citlivé příběhy a těžké příběhy, jako v poslední době taky mám pocit, že jsem točila buď nějaký vážně nemocný nebo pozůstalý, nebo nevím, ale je to naopak, že v okamžiku, kdy ti lidé právě mají ty emoce, začínají brečet nebo začínají být na tom špatně, tak tu kameru vypínám, nebo já ji vypínám. Že pak samozřejmě s těma lidma tam jste a tak dále, ale už jako ta reportáže o tom, že já ty emoce jdou, nebo jako tam je důležitá to téma a ne to, že vám ten člověk bude prostě na té obrazovce plakat a vy ho jako nějakým způsobem zneužijete. A nedej bože, abych prostě někde stála a dožadovala se nějaký výpovědí. Vždycky, když jsou to ta vážná témata, tak vždycky je to o domluvě, teda v České televizi, vždycky je to o domluvě s tou rodinou. Po telefonu, dopředu, zase je to třeba i několik týdnů, když vy se s nimi domlouváte, protože my neřešíme to, že my neřešíme žádný jako autonehody, takový ty rychlý, bleskový věci, kdy opravdu stojíte u nějakého baráku. Takže i když jsou to vážná témata, tak se s ním snažíte přistupovat, říkám, velmi citlivě, ale není to v tom, že by prostě ty lidi brečeli a důležité byly ty emoce, což tehdy ta Nova tak měla. Říkám, nevím, jak to jako má dnes, nemůžu za ní mluvit, taťkom tam nejsem. A už jako vlastně, jo, že někdy mě to spíš, když se občas podívám na tu Novu, tak mi to přijde takový jako vlastně fajn, že já nevím, jednou jsem si říkala, tyjo, tak já tady sedím a řeším něco s úhradovou vyhláškou, je to tak těžký. A teď ten reportér, který vlastně se mnou byl ve sněmovně, tak ve finále vlastně jel točit to, že šel pogratulovat Heleně Vondráčkové a dali jako kytku. A já jsem říkala, ježiš, to je dobrý, to asi moc nemusím přemýšlet, to je dobrý. Ale ne, to si dělám jenom z toho takovou jako srandu, jak, jako, je to trošku, je to jako asi rozdíl, no. A i těmi tématy, jaké mají, ale já jsem se tam hrozně moc naučila, jak už, já už bych se opakovala, ale škola to byla báječná, protože já jsem tehdy měla obrovské štěstí na té Nově, na skvělé editory v hlavním zpravodajské relaci jakoby v Praze. Že vlastně dodnes třeba někteří z nich jsou mými editory teď jakoby v České televizi, takže se známe už jako vlastně leta. A všichni jsme se tak jako obohatili, takže vlastně ten rybníček zase novinářský není tak velký. Takže já jsem za tu, říkám, cestu ráda, ale v okamžiku, kdy už to nešlo, jsem se řekla stop, jako už, když jsem stála tam a mě byl nějaký výbuch a za mnou prostě nekecám, ale bylo jako, že kus nohy prostě tam na nějakým plotě. A oni furt chtěli, abych já tam udělala ten stand-up, jak říká ten redaktor, dvě věty do kamery, tak tady byl výbuch a tady teď jako něco, jo. Prostě, já jsem říkala, tak co si děláte jako srandu, jako tady jako nebudu u kus nohy dělat jako stand-up, no. A takže jsem řekla, že už jako tam asi nebudu chtít být. A když mě pak ještě, a to bylo finále, že mi vlastně řekli, jo, a tady jako prostě byl malej vrah, tak jeď za ním domů tady na cejl. A protože on ubodal babičku nůžkama a on akorát nesedí, protože mu je jako 14, tak je tam, když se ho zeptat, jako co mu na to jako říkali jeho blízcí. Já jsem říkala, že jste se zbláznili. No samozřejmě, že jsem tam jela. Byla jsem tam v jednom bytě, kde bylo asi 15 dalších lidí a všichni říkají, že Milan je hrdina. Tak bylo takový zvláštní situace, ale hodně mě to teda naučilo. A to bylo taky dobrý, že jsem říkala, Milene, tak jako co? Jak, co ti říkají kamoši takhle v tom pasťáku? A on říká, nic, oni udělají to sami, jako ten člověk neumřel. A já, je, tak já už asi radši jedu. Takže takový, jako vlastně to přinášelo situace takový, že jsem se tam zase hodně naučila, jo? Ale pak jsem si řekla, že už jako možná budu zažívat zase jiný adrenalin, než Milena s nůžkama. Děkujeme za odpověď. Takže nějaké dotazy ještě tady v sále? Tady máme jeden. Já bych se vás chtěla zeptat vlastně ohledně využívání těch zdrojů, protože my jako knihovníci v podstatě, když máme nějakou informaci, tak si jdeme ověřit do našich knih, do databází, placených, licencovaných a tak dále, výzkumu. A ve chvíli třeba, kdyby za vámi někdo přišel a řekl, dnešní děti vůbec nečtou, tak jestli vaše první cesta bude, že se podíváte třeba na výzkumy čtenářství, anebo jestli zavoláte do knihovny, anebo jestli se teda zeptáte někoho, kdo má děti a prostě jak to vybalancujete tadyhle tu váhu mezi těmi zdroji? Děkuju. Spíš asi
podívám, jestli vznikly nějaké nejnovější průzkumy, kdo vlastně se třeba těmi průzkumy zaobírá a zabírá, no zaobírá, protože vím, že třeba řada i jako vysokých škol tyhle věci dělá, tak asi bych se podívala na to, jestli je nějaký nejnovější, pak bych asi zavolala, já nevím, třeba jestli něco dělá třeba Národní knihovna nebo ne, teď plácám, ale asi bych zavolala na nějakou, no protože vím, že zrovna tohle, jak říkáte, tak vím, že jsem to právě od nějaké vysoké školy zaznamenala, že tenhle průzkum dělala, takže asi bych zavolala tam, zavolala bych tomu konkrétnímu odborníkovi, který to jakoby dělal, vyrešeršovala bych si, jestli třeba v průběhu těch let takový průzkumy nebyly, samozřejmě důležitý zdroj, kdo takový průzkum dělá, kolik jako těch lidí, kterých se zapojilo, takže byly by to takové jako rešerše, asi základ by byly ty průzkumy asi, no. Jakože, a pak asi by to nebylo, že bych jako chodila po škole nebo po rodinách, jestli teda to dítě čte. To už bych pak použila třeba asi v té reportáži jako, nevím, už jenom takový jako doklad toho, že bych jako pro zajímavost se tady třeba nějaký Marušky zeptala, co ráda čte, ale to není výpovědní hodnota, ale asi takhle bych jakoby postupovala a takhle postupujeme, že hodně často vlastně vycházíme z nějakých jakoby průzkumů, ale zase takových, že víte, že se tady někdo přesně, vím, že třeba Univerzita Palackého v Olomouci dělají hodně třeba tady to, tu e-bezpečí a tak dále, vím, že to už jako se tomu věnují dlouhodobě, tak vím, že třeba tam bych třeba volala, protože vím, že už s tím mají dlouhodobé zkušenosti a ty jejich informace jsou jakoby relevantní, takže takové jsou asi ty postupy, jakože nikdy bych, anebo já nevím, třeba bych vycházela, ale to asi není na Českém statistickém úřadě, jo, že vždycky vycházíme z těch nějakých velkých organizací, velkých výzkumů, průzkumů a tak dále, no. Až potom se dostáváme ke školám, k dětem, k rodinám, ale základ je vždycky ten, a u všeho, teď jsem taky dělala něco právě z toho zdravotnictví, tak jsme taky vycházeli z nějakých jako nejnovějších dat, se snažit vždycky vybrat, akorát někdy je problém, že nejnovější data, když je vám je rok 2021, tak někdy je nejnovější data z roku 2019, tak když se to jako zpracuje, nebo 20, než se to zpracuje, tak to taky trvá, takže pak si taky říkáte, nakolik je to vlastně vypovídající, ale nemáte pak jako vlastně úplně jinou možnost asi, kde jako šáhnout, no. A když vám tady 3-4 průzkumy teda řeknou, že to v posledních letech třeba nějak jakoby roste, tak asi není důvod tomu nevěřit. No. Tak jestli nejsou už dotazy od přítomných studentů, tak já bych se ještě vrátila k dotazům v chatu. Ještě tam jsou nějaké, co zůstaly nezodpovězeny. Kde jsme skončili? Jo, tak Veronika se ptá, jaká byla nejnebezpečnější situace, ve které jste se ocitla při natáčení reportáže? No, tak třeba úplně neveselé, nebo takové, myslím si, že nebezpečné to celkem bylo, když jsem začala jezdit v tom roce, myslím, fakt to bylo 2011, ty protiromské demonstrace. A to vím, že tehdy vlastně jsme se dostali v noci k informacím, že plánují tady prostě holí hlavy hodit zápalnou lahev do jednoho z domů romské rodiny. No teď jsme se dostali k té informaci, teď jsme to jako nějak řešili a v hospodě s chlapama a různě prostě jsme jezdili takhle jako po těch různých místech. A pak jsme vyjeli. Dokonce se nás pak ujala, a to byla ještě taková perlička, že náš jeden technik řekl, tady už jsem přes čas, já jedu dom. A my, super. Takže jsme zůstali tady s kameramanem takhle o půlnoci v Rumburku, sami dva uprostřed náměstí. No já nevím, jak se to stalo, ale slyšela to tehdy tisková mluvčí toho úřadu, protože tam tehdy jako byly lidi na nohách, tam bylo jako pořád i v noci spousta lidí, protože fakt to byl blázinec. A ona říká, já jsem to slyšela, tak já vás vezmu do auta a prostě pojezdíme to spolu a zjistíme, co se jako bude dít a jaké jsou ty plány a čemu bychom mohli třeba zabránit a vůbec, jak to jako vypadá. No a my jsme, ten kameraman šel do ty hospody něco zjišťovat a já jsem s tou mluvčí odjela tam někde a jeli jsme přes nějakou louka, les, něco a my jsme zůstali uprostřed a teď jenom nám to auto přestalo jet
Ale z toho lesa, a to fakt nekecám, vyběhlo asi 10 holých hlav a teď nám začalo jako bušit do toho auta a vůbec a bylo takové fakt nepříjemné. A do toho já jsem dělala jako telefonát na 24, tak co se tam děje? A já, no prosím vás, takže. No a teď jsem to jako povídala, což na tom komické ve finále i bylo to, že vlastně bylo pak policie po x jako dnech vydala, co byly jako nepravdy v rámci toho jako různého vysílání a tak. A poukázali na tohle, že tohle nebyla pravda. A jakože to, co slyšeli na té 24, to, že rozhodně nebyla pravda, že by tam po lesech běhaly holí hlavy. No, ale ona to pravda byla, protože záhy přijeli tady policisté samozřejmě v černém oblečení, velký auta a tak dále. A vlastně v podstatě se to řešilo. Ale oni to vlastně chtěli ututlat, takže to tak nebylo. A ta tisková mluvčí ve finále pak o tom napsala i vlastně svoji diplomovou práci na tohle téma, jak vlastně policie něco dementovala, co ona zažila na vlastní jakoby kůži. A bylo to celkem jako fakt nepříjemné. A to bylo ještě docela, mělo takovou legrační konotaci, že z toho policejního auta vyskočil v černým takový jeden kluk a říká, Leo, co tady děláš? A já, co je prostě, byl to můj spolužák ze základní školy z Valašska, jako jo, takže to bylo úplně jako, a takže to bylo třeba velmi nepříjemné a my jsme potom záhy vlastně i chtěli ukázat na to, že ten problém tam nejsou nějaké starousedlické romské rodiny, ale byla tam třeba i problém, byla drogová problematika a to jsem třeba měla, jsme tam jezdili jako přes den a to jsem měla celkem jako pak strach, protože samozřejmě jsme se dostávali i do problémů právě třeba s někým jako na drogách a tak dále a to bylo takový, že jste vlastně nevěděl, co se jako bude dít a s jakou vlastně odjedete. Takže to byly tehdy takové třeba situace, ale takových jako situací vlastně za tu dobu proběhlo mnohem víc, no, tak Milan, to už jsem tady říkala, to jako taky nebylo moc jako dobrý. No, tak to byly takový momenty a teď jako musím říct, že třeba nebyly to příjemný i momenty. Třeba jsem se úplně nebála, ale když byly třeba ty demonstrace, jestli si pamatujete, když byl 17. listopada, byly takový ty červený karty a tak dále, tak to byly tehdy takový jako demonstrace, kdy demonstrovali různé druhy lidí a pak se všichni sešli před úřadem vlády. A já jsem měla dělat živý vstup někdy kolem 7. hodiny a oni rozehnali ty lidi, ale asi třeba 30-40 lidí se vrátilo. A bylo to úplně jako, že to bylo hrozně nepříjemné v tom, že vlastně jste čekal a ty lidi tam stáli úplně napružený, teď nějaká babička mi takhle tahala jako za kabát. To bylo úplně jako fakt bizár. Když to byly ve Šluklomském výběžku holí hlavy, tak jsem si říkala cajk, jo. Ale když mě tahá za kabát babička nějaká jako důchodkyně, tak to už mě jako úplně, jako jsem s tím jako trošku bojovala. Potom tam za vlasy mě tahle a tak já jsem tak jako stála. A do toho jsem vlastně jako nereagovala a furt jsem se soustředila na ten vstup. A oni pořád jako vlastně do vás jeli to, že teď vám něco někdo říká do ucha, teď vás manipuluje, teď a takhle do vás furt, tak, a byly to rodiny s dětmi, byly to úplně normální jako prostě sousedí vaši. A teď jeden si stoupil, že mě jako obhodí pivem, protože to mají jako, to je velice oblíbené. A takže to byly takové jako situace, když se říkají, brdo, tak uvidíme, co se bude dít. No a teď mě napadla jedna taková jako dobrá věc tehdy, že jsem říkala tomu kameramanovi, jak začnu mluvit, tak švenkni do těch lidí a já řeknu, a tady zůstalo třeba 30 lidí, kteří prostě s tím nesouhlasí něco. A tak jsem trošku tušila, že když na ně ta kamera ukáže, že to jsou prostě normální fakt lidi, kteří jsou třeba vystresovaní z nějakého důvodu a nebude jim příjemný, že prostě jsou na té kameře vidět v téhle situaci. A to se stalo, takže oni vlastně pivo schovali, babička odešla, jako poodešla a teď já jsem si řekla ten vstup na minutu, jako úplně standardní, jaký říká kdokoliv jiný, tam nic jiného, tam nebylo, tam bylo jenom, že se sešli, odešli, přišli, nevím, naschledanou. A to bylo úplně cukr a bič, protože tehdy, jak mě fakt tahali a fakt flusali, jako, že to bylo fakt nepříjemný, tak v tu chvíli já jsem to dořekla a ty lidi úplně začali, vy jste byla první, která řekla pravdu. A teď těch 30 lidí mě jako zahrnulo, že mě začalo jako objímat. A teď mě úplně na mě, a teď přišla ochranka, teď mě začala jako tahat pod těma lidma. A teď mě táhli k tomu vozu a mi se takhle třepali ty ruce, protože to bylo taková úplně fakt to bylo psycho, úplně hrozný, jako, že to bylo cukr a bič během prostě 10 minut, že první vás chtěli pomalu ukamenovat, jaký jste zvíře. A pak jako zase úplně, prostě úplně davová psychóza.
A to bylo jako, ne, že bych měla strach o svůj život, ale měla jsem prostě, bylo to hrozně nepříjemný, jakože, no a takový ty, přesně na 1. máje, že jo, takový ty romský demonstrace, romský, různý, jako tady ty různý demonstrace, tak to vlastně asi taky jako nebývá příjemný, že nevíte, kde vám, kde spadne vedle vás prostě nějaký kámen nebo něco, což se dělo i teď třeba na těch demonstracích, jako vlastně proti těm covidovým. A což byla taky zase, každá ty demonstrace přináší jako svoje. A tady kromě dlaževních kostek teda přišlo i to, že vlastně bylo nepříjemné to, že třeba ty lidi na vás takhle křičeli, jako takhle, a řvali na vás, čím já vás jako ohrožu. A neměli vlastně ty roušky nic. A vy jste stále říkali, jste se zbláznili a teď takhle. A říkali, co vy tady furt jako natáčíte, to je úplně nesmysl, já vás vůbec neohrožuju a tak dále. A já jsem tehdy tam tak stála a říkám si, fajn, dlaževní kostka, kašlu na to, ale tak já nevím, jestli už teď se nenakazím, tak už jako fakt asi nikdy. A to je přesně to, kdy říkáte si, že vlastně ty novináři to taky potom už jako nemají rádi, jako že to nemají rádi tyhle situace, protože pak vám to ovlivní vlastně následující měsíce, protože si řeknete fajn, takže i když se nenakazím, možná když se nakazím, tak to možná zvládnu, ale já teď nemůžu jít domů, já nemůžu vidět jako svý rodiče, já prostě nemůžu vidět svou babičku a dědu, protože já vlastně nevím, co jsem si tady z téhle parády odvezla. A to jsou takový jako potom momenty, kdy vlastně vám to přijde tak, že třeba po téhle demonstraci, jsem už se trošku odklonila teď, ale po téhle demonstraci prostě, kdy jsem fakt nevěděla, protože jsem byla uprostřed tady toho jádra všeho, kdy opravdu ty lidi prostě schráněny nebyly vůbec. A já jsem vlastně se rozhodla, že teda nepojedu, abych neohrozila svý prarodiče. A vlastně se stalo to, že ten můj prarodič se nakazil prostě v domově pro seniory a umřel. A já jsem se nemohla díky tomu vlastně s ním vůbec rozloučit. A nemohla jsem za ním jet, protože tady parta debilů prostě demonstrovala a já jsem vlastně nevěděla, abych mu neublížila. A vlastně se mu ublížilo jinak. Takže to byly takové jako momenty, které se nás dotýkaly jakoby osobně. A je to takové, jako vlastně bylo to těžké potom odfiltrovat přesně to, aby to vlastně v těch reportážích, jak už jsme o tom mluvili, vlastně nezaujatý. A to bylo vlastně těžké pak psát ty reportáže prostě s tím nadhledem a s tím, abyste vy do toho nedávali vlastní názor. Ale tak snad se to podařilo, ale trošku jsem už se odklonila od tématu. Radši řeknu nějakýho Milana. Děkujeme za odpověď. Máme čas na poslední dotaz, tak jestli ještě někdo má dotaz? Ne? Tak já jsem ještě viděla jeden dotaz v chatu, tak to bude teda poslední dotaz, co přečteme. Ten už nebojte, to už je v pohodě, já se hezký dotaz. Pozitivní dotaz. Marka by zajímalo, jestli máte ve své profesi nějaký vzor, který vás ovlivnil a případně v čem? Já mám kolem sebe pořád spoustu vzorů. Já když jsem odcházela právě z té brněnské redakce, tak jsem si řekla, že bych jako vlastně chtěla být v redakci. A to teď neříkám nic proti brněnské redakci. To je, jako už jsem řekla, je něco jiného regionální redakce a regionální zprávy a ty veřejnoprávní celostátní. A já jsem si řekla, že bych vlastně chtěla být mezi lidma, kterých si obrovsky jako vyvážím a od kterých jsem mohla něco třeba naučit. A to byl pro mě, nevím, třeba Michal Kuval, Martin Řezníček, Světlana Vitovská. A vlastně to se mi všechno, jakoby, když jsem tam přišla, tak se mi to vlastně podařilo. A to byly pro mě takové jako vlastně vzory a jsou dodnes. A jsem vlastně pyšná na to, že se od nich pořád můžu učit. A vlastně jsme už dneska jako partneři a parťáci a vlastně se učíme navzájem, no, určitým věcem. Takže tohle vlastně byly... moje takové vzory. Dobře, na té základní škole to byla Marie Tomsová, teda jak jsem říkala, ale tou cestou jsem se teda nevydala. Ale myslím, že vlastně, když jsem se dívala na ty zprávy dřív, tak myslím, že tohle byly třeba pro mě tři osobnosti, kterých jsem si obrovsky jakoby vážila. No, tak, protože mě to vždycky bralo spíš jak to té novinařině, té televizní, že samozřejmě řada lidí píšících, skvělých novinářů, ale mě to nějak jako vždycky fascinoval ten svět, ta televize, a nejenom proto, aby mě viděla babička, ale, ale právě to, jak to dělali a jak vlastně musíte zvládnout tu disciplínu z různých jakoby úhlů a stran. A pak když vidím třeba, když moderuju třeba různé ty speciály a tak dále, tak vlastně to je to, na co já se třeba dívám a fakt si říkám, tyjo, tak
jako klobouk dolů, když vím, že kolikrát třeba ani neví, co za hosta tam mají za 30 vteřin. Jo, to bych se asi zbláznila. Takže to je jako obrovský respekt. A samozřejmě to byly takové jako vzory, jako že jste si říkala jako Kamila Moučková a tak, že já mám tady tyhle vzory, no, jsem měla asi novinářský. No. Dobře, děkujeme moc za odpověď. Už teda už nám vypršel čas, tak já bych vám chtěla moc poděkovat za zajímavou přednášku, za sdílení zajímavých zkušeností a zážitků. Já děkuju. A rozloučíme se teda tímto. Děkuju moc. Děkuju.